Tak jo, páni a dámy, já vás opětovně vítám. Omlouvám se velice z toho důvodu, že jsem musel něco řešit a budu taky něco dalšího řešit. Takže bych byl moc rád do prčic, jestli to stihnu do minuty. Jo, můj kanál. Páni a dámy, užijte si timelapse, abych měl prostor, nevím, kolik mě to... Ale jestli to chápete, že stream nebyl, tak děkuji moc krát. Píšete občas nějaký komentáře. No a rozhodně ten stream, jak jsem se zmiňoval i na TikToku, tak bude. Jo, jenom na TikToku bude moje webka a byl bych moc rád, že mě nějak podpoříte, protože jsem skutečný autor od začátku.